Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Tento týden jsem byl pozván, abych veřejně vystoupil s projevem na Mezinárodním ekonomickém fóru, které se konalo v Polsku a které zahájil polský prezident a kde vystoupili i další prezidenti, špičkoví ekonomové, zástupci světových firem či ministři a poslanci z celé Evropy. Organizátoři mě požádali, abych jako jediný český zástupce přednesl projev na téma současné imigrační vlny. Zde si můžete poslechnout v češtině plné znění mého projevu, který jsem na této konferenci přednesl v angličtině. A jestli s mými slovy souhlasíte, prosím sdílejte vašim přátelům. Vážené dámy a pánové, měl bych tu zřejmě vyprávět o azylové a imigrační praxi v České republice, ale rád bych předeslal, že to, o čem bychom měli hovořit, je hrozba novodobého stěhování národů. Miliony chudých lidí v rozvojových zemích touží po šťastném životě, bezpečí a plném talíři. Miliony lidí za ráj, kde pečení holuby padají do úst, považují Evropu. Částečně oprávněně, protože mnoho lidí tu skutečně nalezne ráj na zemi, kde bez práce a námahy získají zdarma bydlení i stravu. A bez diskuze je, že velká část těchto lidí nezdílí evropské hodnoty a její kulturu dokonce nenávidí. Navzdory tomu je tu bezesporu mnoho milionů nešťastných lidí, kteří pomoc potřebují, kterým jde o holý život. Takovým lidem ovšem nepomůžeme tím, že je usídlíme v Evropě. Problémy jejich zemí jen přeneseme k nám. Požár v lese neuhasíme tím, že si hořící kmeny odneseme domů. Už několik let říkám stále toto též. Migraci lze zastavit jedině tak, že odstraním její příčiny, důvody, proč lidé ze svých zemí prchají. Pokud jde o biznis s migranty, tak ten lze zastavit rychle a jednoduše. Stačí k tomu absolutní nulová tolerance nelegální migrace. Pokud každého, kdo nelegálně překročí hranice nebo se o to pokusí, ihned vrátíme na moře nebo transportujeme zpět do Afriky nebo Asie, pak je po problému. Bez šance na jakoukoliv sociální podporu. Nikdo není tak hloupý, aby investoval peníze do zbytečné cesty. V zemích, z nichž proudí nelegální migranti, je třeba po dohodě s místními vládami postavit záchytné tábory, kam by se měli nelegálové z Evropy vracet. Je to jednoduchá matematika. I když migrantům poskytneme sociální zázemí, na území Afriky nebo Blízkého východu to bude stát méně, než když se o migranty budeme starat v Evropě. Nejde jen o peníze, kterých bude stále méně a migrantů stále více. Příval migrantů z kulturně nepřátelských zemí reálně zvyšuje riziko sociálních bouří, kriminality a nepokojů v Evropě. Pokud by pokračoval stávajícím tempem, stane se jediné. Z Evropy se stane Blízký východ či Afrika se vším všudy. Bude konec blahobytu i bezpečí. Nebude chleba ani pro migranty, ani pro Evropany. Islám a demokracie nejdou dohromady, ale ještě ve větším rozporu s islámem jsou dnešní komerční západní hodnoty a náš poživační životní styl bez Boha a víry. Prázdnota našeho života dává muslimům v jejich očích skutečně pocit, že jsme lidský odpad, který se nezaslouží zázrak stvoření. I tady máme kus práce před sebou, protože civilizace bez hodnot a bez vůle bojovat o ně nemá šanci přežít. Naše civilizace vyrostla na anticko-židovsko-křesťanských tradicích a hodnotách. Antika nám dala demokracii, židé jednoho boha, křesťanství Ježíšův humanismus a Evropa to vše přetavila ve víru, ve svobodu člověka. Na nás je, abychom tradiční evropské hodnoty vyzvedli z prachu a postavili se za ně. Jen tak přežijeme, jen tak pomůžeme sobě a budeme moci pomáhat druhým. Pomoci druhým můžeme například v tom, že v jejich zemích nebudeme rozpoutávat občanské války. Kdyby západní země spolu s USA nezlikvidovaly fungující státy v severní Africe, Sýrii nebo Iráku,
tak dnes neřešíme migrační vlny. Musíme si také položit otázku, proč nejbohatší arabské státy a zároveň spojenci USA nepřijímají tyto ilegální imigranty. Ptejme se, jestli čelíme náhodné humanitární krizi nebo řízené invazi. Pakliže ano, naše kroky musí být zcela odlišné. Musíme tuto invazi odrazit, místo abychom jí podlehli. Nevěřte na náhody. Dámy a pánové, je vám líto běženců ze Sýrie? Pak prosím pomozte zastavit občanskou válku v Sýrii. Stačí vlastně velmi málo. Ukončit podporu povstalců a dohodnout mírové podmínky s prezidentem Asadem. Věřím, že v případě dobré vůle Američanů a s pomocí Ruska by se dal domluvit mír během několika málo dní. Věřím, že prezident Sýrie by přistoupil jak na amnestii pro povstalce, tak i na nějakou formu politického řešení. Nejlépe prostřednictvím férových voleb, které by dali legitimitu budoucí vládě. A jen otázka, zda někdo ze západních státníků o mír v tomto regionu stojí. Nepotřebujeme kvóty pro imigranty. Imigranti potřebují mír a bezpečí ve své vlastní zemi. Dámy a pánové, prosím vás, pomozte jim. Jenom na závěr pro vás dodávám, že tento projev byl směřovaný vůči evropským politikům, ekonomickým špičkám a evropským zástupcům či různým účastníkům této velké mezinárodní ekonomické konference. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky.